tam čucha. Ne. Uj, tak, čekaj, zůstaň. Hodný. Hodně ke mně. Ne, sedí. To je paša. To je paša. Rovnýku, bojím, čekaj. Bojím, sedně se. A nesmí. Tam taky něco má, jo. Ona tam taky něco má. Pojď, jdem, bojím. Nemám už. Jdi. Jdeme, pojď. Ne. On tam má někoho zajímavého.